Ahoj, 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 vítám vás Solo u prvního videjka Let's Play Minecraftu verze 1.0.0. Já bych vám chtěl ukázat vlastně, jak to probíhalo, když jsem ještě neuměl když jsem moc Minecraft neuměl a žádný barák jsem neměl postavený. Takže bych vám teďka rychle, tak kolem 10minutové video, bych vám chtěl ukázat vlastně, jak si to všechno udělat. Takže otevřete si Minecraft. Zobrazí se vám to takováto plocha. Tady máte single player nebo multiplayer, že můžete hrát s přátelama, a single player, že vlastně sám. Takže dáte single player, já pro vás dám create new game, world, pardon. Takže nevím, jak to pojmenuji, těžké zadky. Nejdou tady háčky, takže to nechám takto. Game mode survival, hardcore, creative, survival. Já si vybírám survival. Takže dáme create new world. Svět už se nám načítá, nevím, co to bude vlastně za svět. Načítá. Hop, hop, hop. A už to bude. Tak. Teďka ještě se mi jak se načítá. Tak, máme svět. Takže vlastně jako první vidím tady dřevo, takže nebudeme na nic čekat a dřevo už si uděláme. Vytěžíme si pár dřeva a uděláme si ze dřeva. Jdu udělat takzvané... teďka jsem to zapomněl. Rychle spomnu wooden planks, jo? Takže tak to vlastně uděláte, když dáte takto 4, tak on se vám udělá crafting table, a když to takto rozdělíte, tak se vám udělá stick, ze kterých budete dělat vlastně všechny nástroje. Vlastně takto, a teďka v podobě mečíku, lopaty a tady pickaxeu si vlastně uděláme. Co ty tady děláš? Tohle si vytěžíme a jdeme najít nějaký cobblestone. Takže tady je souš. No nic, já dlouho nevidím žádný cobblestone, tak můžete udělat tady tohle, že se vlastně zahrabete do díry. A vidíte, už tady mám cobblestony, takže můžu vlastně si je takto vykopu. Stačí mě 4 nebo 3, to je jedno. Já vám chci vlastně ukázat jenom ty rychlé začátky, nebudu toho moc dělat. Takže takto si udělám meč. Udělám si lepší pickaxe. Ještě si uděláme lopatu. Tak. Máme hotovo, tohle můžeme vyhodit. To nechci takto. Výborně. Tak. Teďka vlastně dostaneme se zpátky na povrch. A můžeme znova něco vytěžit. Až budeme mít hodně dřeva, tak si opět uděláme ty wooden planksy. A vlastně tak nám začne se dělat, nebo můžete si začít dělat barák. No a vlastně potom už si vezmete jenom tadyhle písek. Tak to prostě vytěžíte písek, to bude lepší lopatou. Lopatou vytěžíte písek, potom si někde v nějaké skále, kterou byste tady mohli najít, tak si vezmete vlastně uhlí, dáte to do pece, která se udělá z cobblestoneů. Tak já vám to ještě jednou ukážu. Tak, cobblestoneů stačí mě jich 9. Tak. Aha,
já jsem tam nechal blbec ten crafting table. No nic, tak si uděláme nový. Tak to si to otevřete vlastně a na každou stranu dá, aha, tak jenom 8 stačilo. Tak uděláte vlastně pec. No a vlastně v té peci, když tam dáte ten písek a uhlí, které byste tady někde měli najít. Železo. Tak to se hodí. Když máte vytěžené už to železo, tak už je to potom hračička. Písek můžu použít. Ale ještě by to chtělo někde najít teda to uhlí, abych vám ukázal ještě, jak se dělá to sklo. No, nebo nebudu vám to ukazovat vlastně. Dá se to udělat na, teda dá se na to podívat na YouTube a tam je vlastně postup, jak se to udělá. Buď na YouTube, anebo na Minecraft Wiki, pomlčka Wikipedie, taky to tam najdu. A vlastně tam máte všechny postupy, jak se všechno dělá. Když budete hledat, tak najdete. A vlastně to stejné, já vám ještě otevřu tu pec, abyste viděli. No, pojď tam. Pec, tak. Vlastně takto nahoru si dáte ten iron, to je jakože železo. A pod to si dá uhlí a ono se mi začne ta šípka načítat a udělá mi to železo a potom ze železa, když mám tady ten crafting table, tak si ho otevřu. A vlastně ze železa až potom, až to bude vytěžené, to bude taková stříbrná cihlička, tak si můžu vzít třeba pix, nebo sword, nebo shovel, to je úplně jedno. Tak. No nic, a to bylo asi pro těžké začátky zatím úplně všechno. Když tam bude docela hodně palců, tak já přidám další video a poprosím, když taká i odběry, jo. Tak děkuji a zatím se mějte, ahoj.